Vítejte u recenze hry Top Gear Race the Stick od BBC. Hra je dostupná zdarma pro Android, iOS i Windows Phone. Víme jen to, že si říká Stick a že je v názvu této hry. Stick zde funguje hlavně jako lákadlo, ale věřte, že na skutečné závodění stejně nedojde. Race the Stick je totiž přesnou kopií běžných nekonečných běhaček, ve kterých přeskakujete z dráhy na dráhu, sbíráte mince a vyhýbáte se všem možným překážkám. Zde sice jedete v autě, ale můžete se krčit i skákat. Stick jede za vámi a čas od času vás předjede a pokusí se vás zastavit. Chvíli před vámi pojede a pak šlápne na brzdu. V ten moment se mu musíte vyhnout, jinak hra končí. Stejně jako když nabouráte do čehokoliv jiného. Za zmínku ovšem stojí auta, která jsou přímo z pořadu. A vždy u nich naleznete i odkaz na epizodu, ve které se vozidlo objevilo. Místo mincí tu sbíráte matky, ale fungují stejně. Za ně si následně kupujete zmiňovaná auta nebo vybíráte nové helmy. Nechybí ani bonusy, mezi kterými naleznete vysavač a la magnet nebo násobič skóre. I ty jdou samozřejmě vylepšovat. Trať je dosti jednotvárná a občas si protne křižovatka nebo koleje. Postupně také zrychlujete a když nabouráte, tak si můžete koupit druhou šanci. Největší problém této hry je v tom, že od něčeho, co má v názvu Race the Stick, bychom nečekali nekonečnou běhačku. To je skutečné zklamání, přestože ve své kategorii by hra obstát mohla. Mladší hráči to asi odpustí, ale skuteční fanoušci pořadu nebudou spokojení. Už jen proto, že Stick zde v podstatě nemá co dělat a hra ani nenabízí nic originálního. Věděli jste, že Stick je alergický na kachny a obrys jeho levé bradavky má stejný tvar jako okruh v Nürburgringu?